1, 2, 1, 2, 3. Celý svět listoval denním tiskem, celý svět zanechal hovoru, já jsem vás uvítal ruku s tiskem a zvedl pohled svůj nahoru. Dobrý den, prapore hvězd a podru prů, stal jsem se rovinu na mává. Dobrý den, prapore, naši vůdů, co jsme je vytali výpama. Dobrý den, radža hry prostě velká, tak jsme se konečně dočkali. Dobrý den, radža hry, já ti tleskám, kámoši usárnou máli. Vyřiďte nám to, prosím, to je smí. Tak zhruba nějak tak.